Město Otrokovice pokračuje v likvidaci opuštěných autovraků. Kvítkovický Venouš se stal objevem roku. A děti z Mánesky se učí ve škole jíst zdravé ryby. Dobrý den, sledujete aktuální zprávy televize Otrokovice. Město Otrokovice, stejně jako jiné obce v republice, trápí odložené a nepojízdné automobily, které jejich majitelé ponechávají na pospas osudu v ulicích města. Tyto vraky se úředníci snaží likvidovat, co se jim v poslední době daří. I tak je celý proces někdy velmi zdlouhavý. Podařilo se nám najít způsob, jak vraky z parkovišť nechat odstranit. Město Otrokovice podá návrh silničnímu správnímu orgánu na odstranění vraků z místních komunikací. Podkladem pro rozhodnutí správního orgánu je odborné posouzení technického stavu vozidel znalcem, který zhodnotí, zda se jedná o vrak či nikoliv. V kladném případě správní orgán pravomocně uloží povinnost odstranit vrak vozidla a odstavit jej mimo pozemní komunikaci. Pokud tak provozovatel vozidla neučiní do 2 měsíců, město vrak odstraní. Mimořádně vzácný objev se podařil archeologům v Kvítkovicích. Na stavbě plánovaného obchvatu, kde prováděli výzkumné práce, se jim totiž podařilo nalézt doslova poklad. A to v podobě malé mužské sošky, která si už získala i své jméno podle vzoru své ženské kolegyně z Věstonic, Otrokovický Venouš. Tak ta figurální plastika se v době bronzové prakticky už neobjevuje. My je známe, tady tyhle modelky takzvaných Venuší z těch předchozích období, to znamená ať už teda ze starší doby kamenné, ta známá věstonická Venuše, anebo potom z období lehce mladších, mladší doba kamenná, těch Venuší je tam celá škála, celá řada, nicméně pak se vytrácí a to v souvislosti s tím, že tu roli ženy ve společnosti přejímají muži s rozvojem řemesel, obchodu a právě třeba práce s kovy. Jo, to může být ten symbol, který nese ta soška na hrudi, ten bronzový korál, že právě ten mužský element, jo, nechci, aby to bylo genderově nějak zavádějící, ale opravdu takové tendence v té době bronzové jsou, jo, že tady je v podstatě posunut toho matriarchátu někam jinam a tohle může být právě tím dokladem. Aktuálně tady máme zjištěny 2 komponenty. Ta starší je ze starší doby bronzové, ta druhá ta je pak z mladší doby bronzové a nachází se tady 2 v podstatě poměrně rozsáhlá sídliště. To jedno je v tom místě, kde stojíme teďka my, tady na tom návrší, a to druhé se nachází naproti u toho autoservisu. Jedná se o poměrně běžné, zemědělsky orientované sídliště, kterých v té době nebo z té doby známe 10, ne-li 100, tady v tom našem regionu. Tady tohle sídliště je zajímavé právě asi dneska tím významným nálezem té figurální plastiky. Školní kuchyně v základní škole Mánesova je vyhlášená nejen několika vavříny z celostátní soutěže, ale také zdravou a pestrou stravou. A pro zvýšení povědomí o prospěšnosti konzumací rybích jídel připravili kuchařky společně s pozvaným specialistou nové rybí menu. Dnes jsme připravili jídlo z ryby, protože ryba je ve zdraví člověka velmi významná, tak a je známo, že u dětí ve školní jídelně je méně oblíbená, tak jsme připravili takový atraktivní moderní pokrm, úplně nový. No a na tento pokrm jsme přilákali asi tak 600 strávníků. Dnešní oběd se skládá z polévky, polévka je drožďová s bylinkovým kapáním a ryba zapékaná treska s italskou kaponátou a rozmarinovými bramborami a dezert jsme připravili z kořicové pyré s dýně máslové se zakysanou smetanou a sypané mandlovými lupinkami. Přestože některé děti zdravou výživu spíše odmítají, řada z nich si na speciálním rybím menu pochutnala. U některých je oblíbené, některým chutná trochu míň, ale najdou se spoustu takových dětí, které si i přišli přidat. Tady toto jídlo jsme připravovali výhradně z čerstvých surovin, z čerstvé zeleniny a z chlazené tresky. A přišel nám toto jídlo připravovat jeden pan kuchař z obchodního řetězce, od kterého nakupujeme potraviny. Jarní okrasné rostlinky už pomalu odkvétají a tak zahradnictví technických služeb Otrokovice začalo s další výzdobou města.
Také díky klimatickým podmínkám a pozitivní předpovědi začali zahradníci s venkovním osazováním pestrobarevných muškátů. Každoročně děláme výzdobu závěsů květinových na sloupy veřejného osvětlení, takže definitivně skončila zima, začala nám jaro, které přechází do léta, takže brzy se nám celé květinové sloupy rozáří muškáty a mezi ně přijde novinka, tady ipomea, která je vlastně novinka mezi závěsnými květinami a bude tady zářit žlutě až do podzimu. Zahradnictví technických služeb Otrokovice se nestará jen o muškáty, ale pracuje i na jiných místech. Pokračujeme ve výsadbě květinových záhonů, dokončili jsme na přednádražní prostor, kde jsme doplnili zeminu a vysadili novýma letničkama a postupně budeme celé město vysazovat do krásy. Také letos bude veřejnosti k dispozici oblíbená bylinková zahrádka. Bylinková zahrádka zdárně roste, ale doplní tam některé druhy, které přes zimu nepřežily, nějaké ty středozemní rostliny. A nyní máme dobrou zprávu pro žáky či jejich rodiče, kteří se nedostali na vybranou střední školu. Střední průmyslová škola Otrokovice vyhlašuje další kolo přijímacího řízení v několika oborech. Více informací přináší následující reportáž. Až do 28. května se můžou žáci základních škol přihlásit k přijímacím zkouškám na střední průmyslovku do Otrokovic. Volná místa jsou jak na maturitních, tak i na učebních oborech. Obecně lze říct, že nabízíme samozřejmě kvalitní výchovně vzdělávací program. Ten, když říkám slovíčko kvalitní, tak je to samozřejmě podpořeno tím, že máme velmi dobré samozřejmě technické zázemí a máme kvalifikovaný pedagogický sbor, který se bude samozřejmě žákům 100% věnovat. Otrokovická průmyslovka má pro své studenty vedle klasické výuky také řadu benefitů. My jsme škola, která je známá tím, že se účastní poměrně hodně různých akcí, které se konají samozřejmě mimo hlavní vzdělávací program. Jezdíme do zahraničí, naši žáci mají možnost vycestovat do několika různých států Evropské unie v rámci různých programů, které tady máme, ať už jsou to programy zaměřené samozřejmě na environmentální prostředí, a nebo programy zaměřené na různé typy výuky. Rovněž tak naši pedagogové získávají právě zkušenosti s tady tímhletím, takže o to více a kvalitněji můžou vyučovat. Dále samozřejmě pořádáme různé akce typu krajská kola různých soutěží. Teď v březnu jsme tady měli například Enersol. Naši žáci postoupili do celostátního kola, které se bude konat za 14 dní v Plzni. Děláme samozřejmě další akce pro školu nebo respektive v rámci školy pro veřejnost, například klasickou Noc alchymistů v listopadu, která samozřejmě je už tradiční akci a zase letos určitě proběhne, a další akce. Vaše škola je vyhlášená úzkou součinnosti s budoucími potenciálními zaměstnavateli s průmyslovými firmami. Budete v té spolupráci pokračovat i nadále? Jednoznačně. Myslím si, že opravdu to spočívá v tom, že žáci, kteří mají odborný výcvik, tak se nejprve něco musí ve škole naučit, ale snažíme se je co nejdřív do těchto firm dostat. Má to obrovské výhody, protože samozřejmě si sáhnou na nejnovější technologie, které my z principu tady ve škole nemůžeme mít všechny. Dále potom samozřejmě seznámí se s tím pracovním prostředím, ve kterém potom budou trávit zbytek života, a v neposlední řadě potom firmy mají také možnost si tady tyhle ty žáky takzvaně osahat a říct si, ano, tohle to je kvalitní žák, který by mohl být naším zaměstnancem, a už si ho třeba i v průběhu jeho studia ohodnotit. Charita svaté Anežky Otrokovice chce svým klientům ještě více zkrášlit prostory pro volný čas. Proto se vedení instituce rozhodlo pro modernizaci zahrady. V tom jim má pomoci i přihláška do dotačního programu jednoho z českých bankovních domů. Naším cílem je zpříjemnit našim uživatelům služby v našem domově. Poskytujeme služby seniorům, a to na trvalý pobyt i na odlehčovací službu, kdy potřebuje rodina čas k oddechu, která pečuje o seniory. Naším cílem je poskytovat kvalitní služby, ale především také příjemné prostředí, a proto bychom díky programu ČSOB Pomáhá regionům rádi upravili naši zahradu.
Většina našich klientů byla právě zvyklá trávit svůj čas na zahradě, pěstovat zeleninu, květiny. Ale naše zahrada bohužel aktuálně tomuto záměru nevyhovuje a proto bychom ji chtěli díky poskytnutým financím upravit. Naší snahou je připomenout klientům činnosti na zahrádce, vůně, barvy, které je provázely celým životem. Rádi bychom vybudovali okrasnou zahradu plnou květin a také část užitkovou, kde by mohli klienti pěstovat bylinky a zeleninu. Aby zahrada sloužila opravdu pro všechny naše seniory, rádi bychom pořídili vyvýšené mobilní záhonky, aby se na pěstování květin, bylinek nebo zeleniny mohli podílet všichni bez omezení svého zdravotního stavu. A to je pro dnešní den vše. Na viděnou příště.